Všude dobře, no a v mini pivovarech nejlíp. Ano, trochu upravené rčení, ale pravdivé. A to nejen kvůli geniálně vyladěnému, skvěle chutnajícímu a ještě úžasněji vypadajícímu tekutému zlatu. Možností ochutnat tu skutečně lahodné pivo je celá řada. I v Královéhradeckém kraji se o to přičinili desítky dříčů a snílků, kteří poslední čtvrtstoletí poctivě brousili drahokamy na našem národním pokladu. My jsme ráno ochutnávali vlastně všechny. Je to osvěžení a potěšení na duši. Já pivo moc nerozumím, ale tohle mi chutná. Pivo mi tady chutná moc, můžu předvést. Naší honbu za jedinečnými pivy, ale i místy, kde se vaří, začínáme na okraji Hradce Králové v obci Stěžery. Nekorunovaná jednička kraje. Pivovar znamená hlavně dřinu. Místní vyhlášená jedenáctka se začíná vařit před 6 ráno. Mini pivovar vznikl ve Stěžerech teprve před pár lety. Sama budova už tu ale stojí 3 století a jedná se o kulturní památku par excellence. Původní schodiště, trámy a také podpůrné sloupy, které jsou staré dokonce více než 500 let. Vaření piva tuhle budovu s trochou nadsázky zachránilo a dalo jí nový smysl. Celkem se životníma 55 letýma zkušenostma v pivovaře jsem si nedovedl představit, že ten pivovar tady bude. Naskytla se tahle budova, která byla v dezolátním stavu, skoro padala, když to přeženu, tak se podařilo zachránit a udělat se v tom restauraci s pivovarem. Když jsme pivovaru dali vybrat, co nám uvaří, volba byla jasná. Český ležák. Podsta tradici. Ležáky tu vznikly a celý svět je hltá už téměř 200 let. U Beránka mu říkají ovečka. Všechny úkony a postupy na sebe musí navazovat. Vše se děje v přesných časových intervalech. Při výrobě se nesmí nechat nic náhodě. Právě poctivost, nenahraditelná zkušenost a výroba v malém dělají z tohoto piva nápoj, za kterým se sem jezdí z celé republiky. Skoro mi chvílemi připadá, jako by nešlo o vaření piva, ale o přípravu startu čehosi někam hodně daleko. Pivovar ve Stěžerech odstartoval pod taktovkou veleskušeného sládka Ivana Chramosila. Ten patří k největším kapacitám v Česku vůbec. Přes 40 let vařil pivo v legendárním pražském podniku U Fleků. Díky svému umu a víc jak půlstoletí zkušeností je také porotcem světových klání o nejlepší pivo. Do pivovaru Beránek sobě později přibral talentovaného sládka Martina. Zásluhou tohoto tandemu zde vzniká poctivé pivo, které chutná. S Ivanem si rozumíme, kouknem na sebe a není potřeba jako nic si vysvětlovat. Tak tady máte naši slavnou ovečku, jedenáctku. Super, tak jo, a to jsme teda dneska vařili. Ano. Byl to nějakých plus minus 10 hodin. A kdy bude teda finálně hotová, ta, co jsme vařili? Ode dneška za měsíc a půl. A teďka vlastně můžeme upočtovat. Jak za 5-6 týdnů. Jak to za pár týdnů bude chutnat. Přesně. Tak jo, tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. A dej Bůh štěstí, jak dej se říká. Jsem tady okoutala tady ty. No, to je teda výborná. Správná teplota by měla být tak 7 stupňů, ale z toho tanku je to strudnější. Ale chutná skoro, jako kdyby ji dělali profíci. Vypadá to. Naše cesta pokračuje do Náchoda. Místní pivovar má 150-letou tradici. Je speciální v tom, že fungoval i v socialismu a už v té době se ve velkém věnoval pivním speciálům. Náchod vozí pivo do 28 zemí na všech kontinentech. Navíc zdejší piva získávají jedno světové ocenění za druhým. A právě proto jsme ho nemohli vynechat, i přesto, že se řadí mezi středně velké pivovary. World Beer Awards v Londýně, to je jedna z nejprestižnějších vůbec světových pivních soutěží a tam se nám podařilo jako jedinému českému pivovaru získat ocenění nejlepší pivo na světě za náš Primátor Weizen. Ve světě je oblíbené i pivo Tchýně. Tchýně má to unikum, že si s ní v dobrém slova smyslu samozřejmě dělají legraci opravdu všechny národy na celém světě. Naše jízda pokračuje. Stojí v Olešnici v Orlických horách jen pár metrů od polské hranice. Je to vlastně první dům, na který v Česku narazíte. Ostatně proto se tu rozhodl vařit pivo Martin Nauš. Příběhy a osudy českých pivovarů jsou bohaté a nevyčerpatelné.
V českém pivovarnictví žádné hranice neexistují. Příkladem může být i DJ Agent. Má za sebou úspěšnou uměleckou kariéru. Jako DJ patřil Martin na už 20 let k evropské špičce tvrdé technomuziky. Teď ale vaří v Olešnici v Orlických horách pivo. Mě bylo líto hlavně toho objektu, okolo kterého jsem každý den jezdil několikrát. Jako vlastně první vlastně jako budova v tady naší obci, která byla na spadnutí. Takže jsem vlastně ho koupil a teprve až později jsem se rozmýšlel s tím, co to bude, nebo co z toho vlastně jako postavím, a nakonec padlo rozhodnutí na pivovar. A to neměl Martin na už s vařením piva žádnou zkušenost. Vše se učil od začátku, pěkně od podlahy. Já jsem normálně šel jako do školy a když jsem do té školy šel, tak jsem si myslel, že o tom pivu, jako, o té výrobě jako něco, jak tak trošku vím, ale teda během té školy mě to vyvedlo úplně z tohohle toho vědomí. Za rok a půl fungování mini pivovaru v Olešnici už tenhle srdcař zkusil kolem 20 druhů piv. Od klasických ležáků až po speciály typu ale. A místní i přespolní si svým pivem i přístupem získal. Když jsme na tuře, tak pivo zažene v žízeň nejlépe. A tady mají hořký pivo, máme docela rádi hořký pivo. Pivo je výborný a tady pan majitel nám doporučil pivo z Aronii, tak zkusíme. Pivo vynikající, nejlépe mi chutná asi to polotmavé. Orlických hor přímo do vstupní brány Krkonoš, do Vrchlabí. Ve zdejším mini pivovaru vaří pivo už od roku 2012. A za vším byl sen o vlastním podnikání Vojtěcha Henricha. Po nějakých jednáních s více lidmi jsem se dohodnul s vlastním tátou, pivo dostal v rodině a jsme tady. Neměl jsem zkušenosti s vařením piva, s jeho výrobou a ani s jeho prodejem. Nicméně vždycky jsem jako cítil už od raného věku, že chci podnikat. A chtěl jsem dělat produkt, který bude český, který bude kvalitní a na který si budu moct sáhnout. A budu na něj moc taky být hrdý. Celý mini pivovar má jen několik zaměstnanců. A i v těch vidí Vojtěch Henrich rodinu, která táhne společnými silami za jeden pro vás. Snaží se tu vytvořit ty nejlepší piva, která si získají milovníky z široka daleka. No a podporu má Vojtěch i v mamince. No já pomáhám spíš na tom výstupu. Když se stočej, vyrobí to pivo dobrý a dobře to kluci stočej, tak já ho potom polepím a prodávám ho ráda. Kromě toho, že si tady pochutnáte na pivech, jako je například osvěžující desítka nebo jedenáctka, pak se tady také nebojí zaexperimentovat v kategorii svrchně vařených piv. Tak vznikl jahodový kyseláč. I když v Krkonoších by slušel víc borůvkáč. Všechny borůvky tu ale asi padnou na vyhlášené knedlíky. Něco na zub ale k dobrému pivu patří. I na to tady myslí. Co takhle domácí pivní paštika? Jsme připravili paštiku s citrusovým konfitem, kde najdete v takovém krásném právě toppingu nebo konfitu citrusovým 15 knejpů naše pivo. Je to limitovaná edice, udělalo se zhruba 200 skleniček. Vrchlabský Hendrich ale není naší jedinou krkonošskou štací. V nejvyšším pohoří Česka je doopravdy z čeho vybírat. I na hřebenech. Drápeme se do nadmořské výšky 1045. 5 metrů pod zemí ve stoletém sklepení bývalé Tipltovy budovy v Malé Úpě začaly Horalové vařit s trochou pražské pomoci své pivo. My jsme měli na začátku poměrně velkou oporu od kolegů z pražského pivovaru, který na jejich úspěchu jsme vlastně stavili. Ty nám pomáhali s rozjezdem. Výjimečnost Trautenberga tkví podle Horalů a sládků především ve využívání místní vody. Ta voda vlastně stéká z těch kopců, které jsou kolem nás. To znamená, že by se dalo takřka říct, že i ze Sněžky. Další, čím je naše pivo jedinečný, je to, že my jsme vsadili na tradiční výrobu piva ležáckých typů, plzeňského typu, a máme vlastně technologii složenou z varny, spilky a sklepa. Apropo, i tahle budova dostala další šanci právě s výrobou piva. A díky rekonstrukci, kterou prošla, získala dokonce architektonické ocenění. Důležitější je, že tady pivo chutná. Co víc si k životu přát? Vyzkoušeli jsme skoro všechno, co tady mají, a shodli jsme se, že APA je nejlepší. Pivo mi chutná a ochutnala jsem všechny druhy piva a teď právě popijím 13. Pivo nám chutná. A všichni, kdo jezdí do Nepálu a do Dolomy, jeďte do Krkonoš.
Ať už vyrazíte v Královéhradeckém kraji kamkoliv, je zkrátka jisté, že na poctivém pivě si tady pochutnáte všude. Každý z nich má svůj originální rukopis, techniku, ale také cestu, kterou urazil. Co ovšem spojuje všechny, je vášeň pro pivo. A o to tady přeci jde. Ten svět je tak strašně rozmanitý a bohatý, že kde je vlastně neustále co objevovat. A to mě na tom vlastně řemesle vzrušuje. Pivo je vlastně životní styl, je to nejkrásnější věc na světě. Já když jdu na krev, tak vždycky říkají, to jsme rádi, pane Sládek, že jsme vám našli trochu krve v tom pivu. Co pro mě znamená pivo? Můj život.